V sobotu 11. srpna rozezní Rožnovský amfiteátr na Stráni už 29. ročník multižánrového hudebního festivalu Valašské folkrokování. Od 17 hodin nabídnou publiku své písně sourozenci Hana a Petr Ulrichovi, tentokrát v doprovodu kapely Javory Beat. Jako druzi v pořadí se nám předvede kapela Tink, je to osmičlenné sdružení k muzikantů ať už z USA, Mexika a také z Prahy. To znamená, bude to velká show, to je jejich projekt, který oni sami nazývají, že se jmenuje Pragamuffin, protože to je spojení reggae, skačka, hip-hopu a všeho možného dohromady a strašně moc si to užívají. Pak zaspívá několika hudebními cenami Anděl ověnčená Anna K. Mezi její nejznámější písně patří Hit nebe nebo novější píseň O slzách. Na záběr jsme pro vás připravili kapelu Tata Boys, která letos slaví úctyhodných 30 let už působení na hudební scéně a tito kluci, přestože je jich malý počet na pódiu, tak přesto všechno tam do těch lidí dávají tak velkou energii. Už tradicí festivalu je i to, že závěr patří kapelám, které publikum většinou roztancují. Těšíme se jako vždy na velké a široké věkové spektrum návštěvníků, protože tady chodí vždycky i malinké děti, už sotva chodí a sotva umí tancovat kolem 5 let, tak až lidé, kteří mají 90 a myslím si, že se to líbí všem. Letošní novinkou je to, že snížené vstupné zaplatí majitelé Rožnovské Senior Card. Vstupenky na Valašské folkrokování už jsou v předprodeji, na webu v Ičku nebo přímo v T-klubu a to za 390 korun. Na místě přijdou na korun 450. Děti do 7 let mají vstup zdarma.